Čau, zdraví vás Trailhunter a dneska vás vezmu na závody v Enduru. Bude to ale trochu jiný závod v Enduru, než bývá takový ten klasický, kde se vždycky v sobotu trénuje, pak v neděli závodí. Tohle je totiž Blinduro. Závod v Enduru ale na oči, bez předchozí znalosti trati a jede se to 2 dny, v sobotu 4 RZ, v neděli 4 RZ a je to takovej intenzivní biking v pěkným přírodním terénu. Je to teď tady na Bukovce v areálu Červené vody, máme tady počasí plné mlhy a deště, takže to bude asi docela blátivý zážitek, ale těším se na to a vy budete u toho. Jdem na to. Máme minutu, v skupince je samozřejmě spousta velmi rychlých jmen a troufám si říct, že s velkou pravděpodobností v téhleté skupince máme i budoucího vítěze, tak pojďme na to, 3, 2, 1. Startvolný transfer do první RZ prvního dne Blinduro na Bukovce. Na začátek si dáváme výšlap na start první RZ, to je ještě neměřený úsek, tak se jede celkem na pohodu, ale dává to i tak docela zabrat. Teď už jsme na startu první RZ, kam jsme šlapali nějakých 6 km pořád do kopce, no ale teď už se pojede z kopce a bude se závodit. Jo. Tak jedeme. Tak, první RZ nám začíná tady celkem solidní divočárnou v surovém terénu. Jo, musím se do toho nějak dostat. Ani jsem chtěl vůbec jako hlavou radit. Brzda hleká, protože je mokro. Ale klouže to jak svina. Hele, takže prvního dojedu tady hnedka z kraje, jsem ani nečekal. Vejdu se, teda v zblbým místě, ale halím dál. Ale dobrý, líbí se mi to. Taková hrabanka, není to až tak rozblácený zatím. Jenom bacha na ty kořeny. Tě, ale opravdu ryzí příroda, úplně boží. Užívám si, ale je fakt, že snažím se jet i trošku jako rychle, abych si neudělal ostudu. Tak. Ale je fakt, že já jsem endurista, takový ryzí hobby, který jsem jezdí fakt, aby si užil ty tratě, než aby měl nějaký super čas. Takže na jistotu. Dobrý, se mi líbilo. Tohle byla první měřená rychlostní zkouška prvního závodního dne a za mě dobrý, terén se mi moc líbil, nebylo to ani nějak extrémní, co se týče terénu, tak ani délky, takže na zahřátí ideální a teď šlapat na RZ číslo 2. Derem se nahoru na start 2 a když je ten kopec nahoru takovejhle, tak jsem fakt zvědavej, jaký to bude dolů. Asi masakr. A je tu RZ číslo 2. Teďka tady z krajině sklouzá noha z pedálu, ale už jedu. Už to má nějaký tempo. Tyjo, to zase je oslizlý. Jo, nejedu až moc opatrně. A teď říz s sebou, ty vole. No, radši opatrně. kořeny to tak strašně klouže. Děcka, to nemáte ponětí. Tady takovejhle nastražený ještě na mě hajdalák. Je tady kousek po single tracku na sucháku. Těšil jsem se, že si dáme trošku delší úsek, ale zpátky na hlínu. Fanoušci, hory. Jo, začíná být pěkně dlouhý. Díky. Jo, to začíná mít celkem dost. Přesun ze druhé RZ-y je docela dlouhý a asfaltový, takže je čas oddechnout. A ještě by tady měla být také před startem občerstvovací stanice. Tak a tady teďka můžu nabrat nějakou energii. Jestli jich tam bylo teda tolik. No jasně, jo, může být, že kluci. Bez banánů, ani ráno. Ale není čas ztrácet čas. A tak už jsem se přesunul na start RZ-y číslo 3. Jedem. RZ číslo 3. Tak, zase hrabanka borůvčí, no a zase kořeny. Pěkně vynáší. Krásně to nabírá rychlost tady. Kdy tady, tam šešivka. No tady je to víc na těsno a víc z kopce. Je hodně. Mega skopce. Tak, šipka, praporky. A. Hop. Dobrý. A hodně rychlý. Tady banánek. Tyhle, ta přehazká jsem si vohl a asi ramínko celý a blbne to, střílí to. Pojď, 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 pojď. je to úplně tmavý, tyjo. To je jak někde v tunelu. Rychlostní zkouška číslo 3 byla příjemně rychlá a jsem zvědavý, co nás čeká na čtverce, kam se teďka přesouvám. No a je to zase samozřejmě do kopce. Počasí je každopádně dneska takový vrtošivý, takže většinou jen tak vrholí, ale teďka už začíná regulérně pršet, tak jsem zvědavý, jestli se to projeví i na té RZtě, protože zatím toho bláta bylo míň, než jsem čekal. Tak teď jsem to určitě zakřikl. Tak a teď čtvrka. Začíná to takhle rychlejší s jezdíkem. No a teď už zase hrabanka. Tak tady to je pěkně těsno. Teď přijde takovej nečekaný střih, protože už jsem v cíli. Kamera GoPro odmítala opět spolupráci, hele, na to téma už bych mohl napsat úplně knížku, protože to jsou tak nespolehlivé kamery, co se týče softwaru, že to se fakt nedá, jo. Takže RZ-tu číslo 4 nemám zaznamenanou a už jsem tedy dojel do cíle a mám to celé za sebou, teda pro první den. Bylo to nějakých 30 km, krásný okruh, nádherný přírodní terén, 4 RZ-ky a bylo to celkem 30 km, 1100 výškových, nádherný ježdění ve stylu Endura. A teď už je čas to kolo dát zase nějak trošku dokupy a připravit na druhý den, protože zítra se pokračuje. Tak, kolo by bylo čistý, já tady mám nějaký proviant v autě, takže se dám do čista ještě i sám. No a vrhnu se ještě na tu přehazku, musím na to mrknout, protože ta mě během závodu zlobila, tak ať to zítra funguje zase tak, jak má. A protože jsme startovali docela brzo, tak jsme se šli podívat teďka ještě na trať a trošku fandit. Jeď! Jo, pojď, dávej tomu, krásně. Nádhera. Jeď, a tam je pád. Chceš pohov? Dobrý? Pěkně. No pojď. Dávej. Pust ty brzdy. Přece nechceš být druhej. Pojď, dávej tomu. Jeď. Pěkně. Pěkně, nahul to tam. Jeď, šlapej. Pojď, dávej tomu, pojď. Pojď, dávej. Krása, super, jeď. A kdyby to tady náhodou nějaký závodník nevybral, tak si tady může natrát aspoň hřibky. No a máme tu druhý den a já už jedu zase na start. Tady už se to chystá a čeká nás tedy druhý den závodu. Pojďme na to, parto. 3, 2, 1. Je to vaše trať volná, můžete vyrazit a druhý den Blinduro na Bukovce. Tak šlapem nahoru a takhle na začátek je to zase pěkně výživný kopec. Tak se daří. Tobě taky. Tak jeď. A tady nám startuje RZ číslo 5, neboli první z druhého závodního dne. Tak, zas to chvilku asi potrvá, než se dostanu do nějakého race módu, protože potom vyšlapuje člověk takový celý stuhlej a zaseklej. Ale je to teda hodně utažený. No, teda neměl ideální stopu. To teda, teď s tím teda jedu jak nějaká paní máma, ty vole, po nedělním obědě. Ale pěkný, krásná hrabanka. Dneska trošku i méně zarostlý, protože i když jdu v první skupině, tak jedem po trase, kde se předevčírem jelo Enduro duo. Ale pěkný šupík. Krásný terén. No, tam to pěkně podjelo. Jsem rád jenom za nečistý průjezd. Mohlo to skončit hůř. Ty p***, co to tady je? To se vyškrtne, to se vyškrtne, já nemluvím prostě. Bez dlouhého otálení jedeme hnedka dál. A já se chci omluvit, jo, že mě to tam tak ujelo, ale to bláto jsem tam fakt nečekal. A hodně to klouzalo, takže jsem si pomohl tím sprostým slovem, které se neříká. Ale to k tomu tak nějak patří. Tak, máme tady další RZ-ku. Transfer byl tentokrát hodně dlouhý, ale snad to teda bude. No prdele, tady jsem se nějak zase kurva. Tak. Kořeny jsou oslizlí dneska ještě víc než včera. Když toto je úsek, co byl i na včerejší, tak nevím, připadám si nějaký ztracený tam. Pěkně oslizlý kořen. Jo, to je nějaký dlouhý. A furt to nekončí. Jako fanoušci pozbudí, to je pravda. Jo, já už to mám plný zuby, ty vole. No, se ti řekne, kurva. Já už nemůžu. Ty vole, to je maso toto. No a po sjezdu následuje zase výšlap. A protože to byl sjezd docela náročný, tak na to peču a jdu zase pěšky, jo, protože není kam spěchat. A to se mi právě na enduro závodech strašně líbí, že se tady závodí jenom na těch rychlostních zkouškách, to znamená na místech, kde je to největší zábava a nejzajímavější terén. Jo, a tady nějaké ty výšlapy, to si každý může dát svým tempem, trochu toho vydechnout a tak, jo. Není to jak na nějakých XCčkových závodech, kde se musí prostě makat od startu po cíl a je to spíš o té kondici, než jo, potom o nějakým technickým stylu. Byť vím, že XCčko už je také hodně technické, jo, ale tady to endurko je mi prostě daleko sympatičtější v tomto. No a jinak koukám, že zase začalo lejt, tak to asi bude ještě hodně zajímavý. Teda to se teď rozpršelo fest, jsem si tady zastavil pod stromem s naivní představou, že to přejde, ale ono to asi jen tak nepřejde. No nic, tak jdem. Tak jo, jedu. Ty vole, to je převod zase na začátek. Každopádně RZ číslo 7 a teďka bude pěkně promočena. Ty vole. A dneska je to teda daleko ještě víc klouzavější než včera. Mazec. Ještě jsem do toho už celkem unavený, tak jedu celkem na ostudu. To nevadí, užívám si i tak. Jo, tady je teď změna. Zase pan koloběžka. Ty vole. Tak tohle je nepříjemný travers. Jako hodně nepříjemný. Už chci zase dolů. Jako. No a to snad bude lepší. No, jako technicky náročnější. Tady dneska určitě ztratím spoustu času na své soupeře. Dávej! Tyjo, je motanice. Oh, takový padák. Dobrý, to se mi líbí. Teda, toho mám plný brejle. Jsou takový další ty RZ-ty dneska. A ještě víc kořenů, no já... Vlastně ty to jsem si udělal. Krásný salto. Dobrý, kolo celý, já taky. Můžem. To je, dneska je to opravdu náročnější trať. Technicky i fyzicky. A je to znát. Ještě. Jak to namoklo. Ty vole. Aj, další krizovečka. Chuj. No. Tak tohle byl naprostý mazec. Opravdu zatím nejnáročnější RZ, co tu byla. Dlouhá, zákeřná, ale tak mám to za sebou a byla to sranda. Tahle RZ byla opravdu výživná. Tady máme i takovéhle následky. Je občerstvovačka, to je naše spása teďka tady. Nádhera, chleba se sádlem, no nádhera. No nic, tak zase do práce. No a zase si dáváme trošku procházku. Ale jsou vzácný okamžiky, kdy to i na transferu jede takhle trošku z kopce. Tak a tady už je start 8. Tak, 8. Hnedka z kraje pěkná palba. Pěkná technická věc, teda na to, že tenhle ten kousek má být zase hodně dlouhý, podle toho, kolik máme teďka na tom okruhu na jeto, tak už jsem teď docela grogy. Tylo, tady takovým potokem. Fuj. No to jsou sračky. Fuj, to z toho záznamu asi bude pěkný prtuš. Zkusím to očistit. Popadnout dech a zase ještě. Jo. Jak je dlouhý. No, pěkný zásek opět, ale je to teda hodně natěsno. Je pak člověk nemá moc prostor koukat před sebe, ale jedu dál, ty vole, tady teda trošku zpomalenej, ale už to zas povalí. To je paráda tohle. Já chci ještě. Jo, ještě. To je boží. To je boží. Tak. Závěrečný zatáčky. Hlavně tady neuklouznout. A jsem v cíli. To byl očistec. Ale nádherný. Dobrý. Tak jsem v cíli a takové je tedy Blinduro, neboli závod v enduru bez předchozí znalosti trati, a mě tenhle ten koncept závodu naprosto nadchl, protože na rozdíl od klasického endura tady moc nerozhoduje to, jak si kdo natrénuje dopředu tu trať, protože to je zakázáno a každý do té trati vlítne s tím, co zrovna vidí. Jo, je to takové spravedlivější a hlavně ty tratě jsou tady opravdu ryze přírodní, žádný už vyjetý traily, krásně se tady jede po hrabance, jo, bojuje se s tou přírodou a je to úplně super. Pokud sami jezdíte rádi třeba na Trutnovky nebo Rychleby, kde to je taky krásný přírodní ježdění, ale spíš po těch šutrech a po připravených trailech, pojďte zkusit Blinduro, protože to je úplně další dimenze mountain bikingu a krásné ježdění, legální ježdění v čerstvém lese na krásně připravených tratích, které mají jako flow nebo i technické záludnosti, a je to opravdu super. Další příležitost, kde Blinduro zkusit, bude v říjnu, pojede se v Beskydech, já tam rozhodně nebudu chybět, takže si můžete zazávodit zase se mnou. A nebojte se toho, je to opravdu ježdění pro radost, nemusíte jet vůbec na čas a viděl jsem tady třeba i pár borců na hardtailech, samozřejmě takových těch, jo, už trailových s pořádným obutím, to je tady potřeba, ale jinak i bez toho zadního odpružení si tady užijete a je to fajn. Tohle to je tedy Blinduro, tady ještě závodáci někteří dojíždí a já se jdu umýt a počkáme na vyhlášení výsledků. Jinak gumy dneska odvedli skvělou práci, super volba, Vigilante dozadu, Verdict dopředu, krásně to drželo, teda až na ty slizký kořeny, na těch nedrží vůbec nic. 3 nejrychlejší borci tohoto Trail Festu. Třetí místo. Superblindista Jakub Pivnička. Místo druhé z týmu Backborn šimpanzí Maxim a David. A absolutním vítězem Blindura Bukovka 2021 se stává jezdec Rock Machine Vojtěch Plaha! Král Blinduro Trail Festu Vojta Plaha! Obtrojka super rychlejch závodníků ještě Tak a to už byl úplný závěr, viděli jste ty nejlepší a tímhletím Blinduro končí. No a jak jsem skončil já? Hele, byl jsem 49. na to, že tady bylo nějakých 300 závodníků, tak asi dobrý, ve své kategorii pak 11. tam nás bylo nějakých 60. Byl to nádherný víkend, krásný závodění, nádherný tratě a pojďte to Blinduro taky zkusit. To je všechno, mějte se krásně, čau.